Po zprávách a krimi bloku teď něco lehčího. Sledujete Primu a na řadě jsou VIP zprávy. Dobrý večer. Česká skupina Skyline dobývá Spojené státy. Byla pozvána na dva velké festivaly v New Yorku a v Chicagu. Oba kapela odehraje v září a je připravena Američanům vytřít zrak. Fotografové a bulvární média často nahánějí celebrity, aby je vyfotili z jejich potomky. Tentokrát ale nikoho nahánět nemuseli, protože slavní rodiče své ratolesti ukázali dobrovolně. A důvod? Odpoledne plné her a zábavy. Kartářky, věštkyně, astrologové i šamané. Lysá nad Labem zažila víkend plný nadpřirozena. My jsme mezi karty, runy a křišťálové koule také zavítali a k našemu překvapení jsme na této seanci potkali i moderátorku Jitku Asterovou. Co tam dělala? Podívejte se sami. Kdo by čekal, že David Matásek pilně trénuje nové role, mýlil by se. Našel totiž zalíbení v pěší turistice. VIP zprávy ho zastihly na jednom z poutních míst poblíž České Lípy. Zatímco Candy z filmových básníků byl nahoře za pár minut, my jsme se pořádně zapotili. Pro dnešek z VIP zpráv vše, budu se na vás opět těšit zítra na viděnou.